Kromě výtvarného výtvoru by tady mohlo vzniknout i nějaké hudební dílo, jako na památku toho dnešního pořadu, protože tady máme písničkáře, muzikanta, který i rád improvizuje, že jo? Je to tak? No jo, samozřejmě, můžeme se pokusit o cokoliv. Já jsem připravený, já tady mám svoji starou fajfku. Ano. Jo. Dokonce jsem slyšel, že jste se tady bavili i o tom, že jste že někdo někam šel s klusem a že to je odporný, když jdeš s klusem po někom. Takže jo, tak já vám rád zaspívám, co budete chtít. No, mě napadlo, že bychom každý třeba řekli nějaké slovo, ty by si to zhudebnil. Jo, takhle. Že bys měl kolik, tak bez tebe, tak 5 slov, že bychom ti dali. Dobře, no. Co? Tak jo. Tak já začnu a půjde... V televizi uvidí to lidi prostě. Ano. Dobře, tak na tohle asi sednu, jestli to nevadí. Jo. A co? Ty to zapiš? Ne, ono to pak, to je jak ty telefonní přepisy pak. Ježiš, tak to... A doufám, že to bude co nejtrapnější, no aby bude. Si dostal toho svého, jako, ne? To jinak renomé. Asi ani nejdu, jistě. Tak já začnu, takže prvním mým slovem je berber. A to není Rým. Tak já dám valník. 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 Aha. Můžu si to napsat? Možná. A máme tušku, jo. Fakt, jo, takhle, jo. Já jsem myslel, že... Takhle jsem myslel. Psát, takže ne, berber, jako... valník... Blatný. Blatný. Já tam dedej zpívat minule Zlatan. Ovno Zlatan. Kucí. A-ou. No já nevím, já přemýšlím. Já přemýšlím. Roger. Roger. To jsou samý jména. Samý jména. Tak ne jména, tak já dám hra. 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 To je lehký. Jo, ty jsi proto... Ta, ne, já ti proto... Já už jsem na šňůře. Ano. Já už jsem připoutaný. Berber, valník, blatný, Zlatan a hra. Super. Tak. To je těžký úkol. No to je těžký úkol. Hlavně to nemáme připravený, doufám, že nám všichni věřej. Já musím nejdřív najít nějakou melodii, jo? Aby to bylo jednoduchý takový. Hitovka prostě, co má být v televizi. Takže jsem byl pozvaný do pořadu Titi Kaka. Zjistil jsem, že na sobě musím více makat, bo o fotbalu nevím zrovna mnoho, vím, že se to hraje nohou. Ale jsem pyšný a je to špica, že tu vedle se mě sedí šmíca, jaj, brr, venku zima, brr, brr, je, ber, brr, ber, brr, ber, brr, není zde, je zde. Je taky zrušené, co to leze ze mě, publikum není vzrušené, musím na valník jak country písničkář, snad se nenavalí nikomu z vás. U obrazovek lidi tisíce, nejen pár stovek, a já už se potím, říkaj si, ten klus se ani neučeše, vždyť sedí ve studiu vedle Kodeše, bože, to je zase ostuda, aj moja mama je rudá. U televize říká si, to je zas krize, co přišla na syna, nevšak taká krize, co zhasí na republiku, jo, je to špatný, ale nemůže za to jenom Blatný, může za to daleko víc šéfíků. To je tak, když šéfuješ podniku a myslíš, najednou zjistíš, že je to stát, to se občas může stát, ale kdo to zastaví? No snad jen Zlatan, ten má srdce ze zlata, až přijde Zlatan. Naše země zas bude bohatá, jo, Zlatan, to bude panečku hra, ten to s náma všema uhraje. Wow. Ježišmarja, já se omlouvám. Fantazie. Jo, já jsem nadšen. Jo, já jsem spocen. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.